A my jsme věděli, že to je velmi těžký soupeř, protože teď nás čeká dvojkolo. Sami jste viděli český pohár v Kutné Hoře, finále exkluzivní Žabiny Hradec Králové. A oni dnes znovu potvrdili svou kvalitu. A myslím si, že hned od úvodu na nás vletli. Myslím, že byl stav 13-0 a pak jsme dali první koš Kateřinou Kuncipálovou. Vyzdvihnout můžu snad druhou čtvrtinu, kdy jsme neoplývali teda střeleckou jistotou, ale vyrovnali jsme se hracím doskocích. No. V druhém poločase oni ukázali úplně na 100% svoji kvalitu a v podstatě nás rozebrali rychlým protiútokem a kvalitním posunem míče. Nevím, kolik zaznamenali trojek, jako, ale myslím si, že to byl klíč k jejich úspěchu, rychlej přechod do útoku a kvalitní střelba. To byl největší rozdíl. Jako, jo? A nám samozřejmě v útočných činnostech ten pohyb hrozně vázl jako, a tím pádem oni nás stačili dorotovat a my jsme se do jednoduchých a otevřených střel dostávali jen sporadicky. Tak já jsem spokojená, jak to dopadlo, protože samozřejmě po tom českém poháru, kde si myslím, že si hráčky docela se dostaly z fyzických sil na dno. A včera vlastně na tréninku dotrénovalo 7 hráček, tak jsem si říkala, že to tady nebude nic jednoduchého a nakonec ku podivu to bylo něco jednodušší zápas, než byl v Hradci Králové.